Přišel mi balíček od Vajčárku a absolutně nevím, co v tom bude, protože všechno mi to objednával Venda. A jsem trošku napjatá, co mi vybral. Vlastně to pro mě bude úplně premiéra, že vůbec nevím, co v tom je. A jsem zvědavá hlavně, takže doufám, že mně se to bude líbit i vám. Jsou to zase nový komponenty k počítači, takže tipuju. Možná sluchátka, protože na ty jsem si už stěžovala, že mi trošku bobnou, takže doufám, že se tam nějaký objeví a doufám, že budou hezký. Samozřejmě můžete hodit like a napsat mi do komentářů, co se vám líbí nejvíce. Všechny věci najdete v odkazu pod videjkem, pod mým odkazem. Tak tady máš maky. Proč tam jsou míče? Tady máš maky další. Tady taky. A ještě jeden. Už tam nic jiného prostě není. Ne. Ne, kecám, máš tam ještě jiné věci, ale to je všechno. Abyste ještě pochopili, v nejbližší době ještě vyjde možná nějaký short ohledně míčů a ohledně toho, abyste neseděli stále jenom doma v tomhle počasí, když jsou teďka ty hrozný vedra. A očividně jsme získali dalších 10 míčů, takže jich máme asi dohromady už 20 nebo kolik, možná víc, nevím. A no, na to bude soutěž, to uvidíte sami. Ještě ohledně tohoto, tak bude to na Instagramu určitě, samozřejmě budou podepsaný, takže se vůbec nebojte, ale koukejte v nejbližší době, snad budem v to doufat a budete tam mít soutěž o fotbalový míče. Nebo volejbalový, nemám páru. Ok, můžem začít normálníma věcma? Já doufám, že Vašek, on to chce hrozně moc jako házet a doufám, že mě to netrefí. Já bych se hlavně spíš bála buď, že mě to do mě jako narazí, nechytím to, anebo že to spadne, to by byl asi ještě větší, no nevím co, prostě asi by mě to jako sralo, kdyby to spadlo. Upřímně si teďka připadám jako, kdybych už rozbalovala dárky na Vánoce, sice ano, Vánoce jsou i za půl roku, ale ono to rychle uteče. První věc, kterou tady mám, tak je růžová myš. Myslím, že teďka už dobrý rok růžovou myš nemám. O můj bože, bezdrátová, růžová, což je hezký, ale mega lehká. Ani nevím, kolik váží, ale typuju, že tak 50 gramů možná míň. 55 gramů plus 3 gramy USBčko, ok, tak to budu muset někde najít. Je to teda Aero Gaming Mouse, jako moc hezká. Taková malinká, řekla bych, že by se dost hodila k notebookům. Celkem je potichá, ale uvidíme samozřejmě až jakoby u nějaký hry, jak bude, jaká bude a tak. Ale zatím se mi teda líbí. Moc hezký kolečko, příjemný. A taková klasická jednoduchá myš. Po případě máte k tomu i teda káblík, což já možná si budu používat častěji. Myslím si, že tuhle tu vyměním za svoji, myslím, že teďka co tam mám šedivou po Vendovi, takže ta hned půjde k mému počítači. Další věc tady máme. Růžovou klávesnici. No přece si dlouho chtěla nějakou novou, ne? Že furt si stěžuješ na ten svůj mezerník. Jo, já si hrozně to na svůj mezerník, že hrozně hlasitej a myslím si, že u té minulý růžový nebo bílý tak mi blbnul. A tohle je teda klávesnice Vakiza. Nevím. Ale už koukám na to, že budem hodně malinká, takže to bude asi trošku nezvyk, ale vlastně když jsem měla tu první klávesnici bílou, taky malinkou, tak ta mi celkem vyhovovala, což bylo strašně fajn. A rozhodně ano, nemá to numku. Já v životě jsem neměla u klasického velkého počítače numku, ale to už asi možná víte. Já jsem ráda, že ji tady nemám taky, protože jsem si i na to zvykla, já moc číslice nepíšu. Takže úplně, o, je krásně hlasitá. Takže to si myslím si, že se vám bude mega líbit a aspoň poznáte, že hraju. I když vlastně ne, u některých her je to dost nepraktické, když hrajeme s Vendou a moje klávesnice vlastně je hlasitá, protože ví, kde jsem a co dělám v tu chvíli. To je možná nepraktický, možná bych měla zkusit vypínat si mikrofon, ale to bylo možná složitý, ale mega hezká. Jsem zvědavá, jak bude fungovat, až s ní budu hrát, protože občas se mi stávalo vlastně u té bílý, že mi sem tam nějaká klávesnice blbě dolejhala, jo, že jste ji museli zmačknout víckrát nebo víc a to bylo trošku dost nepraktický, proto jsem ji vlastně odložila, ale těším se na tuhle tu novou. Skvěle, mě by zajímalo, jak jsou stejný ty barvy nebo ne? No teďka na to... Tak vlastně se trošku světlejší bych typla. A nebo se mi to taky zdá, ale řekla bych, že je trošku světlejší oproti té myši. Teďko něco z jiného soudku. Ježišmarja, co to je? Ovladač. K čemu mi bude ovladač? Legion. A to je jako na mobil. Taky.
Taky. I k počítači. Já moc jako nejsem zrovna znalec jako ovladačů. Mně stačí ovladač k Xboxu, k PlayStationu a tím končím. Ale zajímá mě barva, protože vlastně na tom obrázku to má moc hezkou barvu, takovou růžovou modrou, což... Oha! Tak to je peckový! Dobře, tak na tohle budu muset dávat bacha. Abyste pochopili, je úplně celý průhlednej, vzadu jsou strašně moc kabílků a tak, tomu nerozumím, ale to mi vůbec nevadí. A svítí to, typu, že asi podle barvy, nevím, jestli přímo to bude mít jenom tu růžovou a modrou, nebo jako růžovou až fialovou modrou, a nebo jestli se to bude měnit i jako... tak jako různě. O můj bože! Další věc, která mi svítí v pokoji. Kdo nevíte, já už mám snad úplně všechno svítící. Jediný, co mi vlastně chybí svítící, tak jsou sluchátka. Máme k tomu i nástavec na mobil, to hlavně nesmím ztratit a budu si to muset někam schovat a samozřejmě káblík nesmí chybět. Je to teda, můžete to i připojit k PS3 a k PS4. My vlastně doma máme PS3, PS4 máme vedle, ale to vůbec nevadí, ale i tak vlastně na PS3 taky hraju a tam mi to vůbec nebude vadit, když mi tam tenhle ten bude krásný dravušek, hlavně večer svítit. To je vlastně pravda. Nám vlastně blbne ovladač na PS3. Na PS3 nám tam vlastně blbne, protože to jsou ještě takový ty starý ovladače, který musíte mít hlavně připojený co nejvíc jakoby k tomu PS-ku, kvůli tomu, že to nemá tak silnou baterku a nevydrží to tak dlouho. Takže nepraktický, navíc ty kabely jsou krátký, takže tohle rozhodně jdu využít, možná i dneska, uvidíme. A říkala jsi tady něco s těma sluchátkama? Já vůbec nevím, jestli tam bude Venda slyšet, ale budu doufat, že jo. Ano, říkala jsem, že mi chybí sluchátka, který mi vlastně nesvítí, což je hrozná škoda. A už teďka, lidi, já to vidím na večerní streamy, nebo aspoň stream, když budu mít zataženo a bude mi tam najednou úplně všechno svítit v pozadí. Nebo jestli pak připadne jako na techno party? Jako možná trošku bych se tak asi připadala na nějaký diskošce. Berte to jako s humorem staršího člověka, jo. Pokud se k tomu dostanu, tak by to bylo fajn. Ale co já strašně mám ráda, nebo co spíš nemám ráda. Já nemám ráda, když večer člověk musí rozsvítit u počítače jako klasický světlo v pokoji, protože to pak zase až moc svítí a mě to je dost nesympatický. A většinou si rozsvícím jenom klasický světlo, co je vlastně shiny na mě, ale otočím to do zdi, aby to jako by svítilo do zdi a ne do mě. Mně to je třeba jako fakt jako nepříjemný. Takže tímhletím aspoň se udělá další světlo v místnosti na večer, takže to je úplně peckový. Já už jsem dlouho nehrála večer, takže budu to muset někdy zase vyzkoušet po dlouhé době. Jsou teda krásně bílý, co vidím trošku nepraktický, takže to má mikrofon a nejde odepnout, takže to je taky nepraktický, ale jsou teda strašně obří. Já jsem si zvykla mít teďka na sobě vždycky jako ty malý sluchátka a ne takhle veliký. Ale co si budem, když si vzpomenu na svoje... první sluchátka i druhý, pokud se nemýlím, tak ty oboje dvě sluchátka měly mikrofon. Takže já si asi na to zvyknu lehce, ale teda bude to hrozně obří. A jako upřímně mega to odhlučňuje. Mega to odhlučňuje, že slyším sama sebe úplně, kdybych byla pod vodou a mluvila pod vodou. Koukám na to, že to má USBčko, prodlužovák, můžu si tady zvyšovat, jasně vypínat, zapínat ten mikrofon, zvyšovat si sluchátka a další dva kábliky, jasně, to je na mikrofon. Není to trošku velký, ten mikrofon tady trošku překáží, koukám, ale ono vlastně ve výsledku, o můj bože, teďka si připravím jak nějaká typka za telefonem nebo za sluchátkama, taková operátorka. Teda koukám na sebe i do zrcadla, teďka budu čumět chvilku do zrcadla. Je to strašně teda veliký, ale vůbec mi to nevadí, možná mi to i celkem se mi líbí s tím drdolem. Jsou fakt jako obří, enormně obří. To mám tak velký uši. Teďka mi to zvětšilo moji hlavu asi tak o dvakrát, jo. Ale jsou mega hezký, mega dobře to odhlučňuje, jako a fakt extrémně. Doufám, že možná teďka už konečně neuslyším Vendu vždycky z prvního podlaží, když tam natáčí a křičí. Takže to bude fajn, ten mikrofon na ten si teda zvyknu. Má to tady i tu baňku, uvidíme, jestli si ji tam vůbec budu dávat. Nebo po případě ho dáme do háje. Ale jinak jako dobrý za mě. Těším se, až to zapnu počítači a začne to svítit. Teoreticky vypadáš s tím, jako řídíš helikoptéry. Můj bože, vidíte, to mě taky nenapadlo. To je taky velice dobré přirovnání. Strašně moc káblů teďka tady mám. Za mě se tady úplně snad líbí všechno. Dobře si vybíral. Jsem rád.
Dobře vybíral. Už tě mám přečtenou. Ano, to je pravda. To by bylo asi špatný, kdyby ne. Já si myslím, že tady bychom to mohli hezky ukončit. Ukázali jsme si krásný moje 4 novinky k mém počítači. Já už se na to těším, až je zapojím za prvý a hlavně vyzkouším. A řekla bych, že v nejnovějších videjkách, co vyjdou, tak vlastně už to uslyšíte, uvidíte a posoudíte, nebo já i budu posuzovat asi během toho prvního videjka, jaký to teda je. Takže tak, já doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme příště a mějte hezky a čus.